Showdown stále nepatří mezi paralympijské disciplíny. V českém sportovním kalendáři má však tato alternativa stolního tenisu pro nevidomé a slabozraké své pevné místo. Již po 23. se na začátku listopadu konalo mistrovství České republiky. Po Brnu, kde se uskutečnily předchozí tři ročníky, převzal tentokrát pořadatelskou štafetu Kyjov. Ve třech hernách střední odborné školy automobilní mezi sebou bojovalo 12 nejlepších hráčů, které doplnilo 6 nejlepších hráček. Hrálo se systémem každý s každým, za vítězství 2-0 se počítali 4 body, 2-1 3 body a za vyhraný set 1 bod. Své želízko v ohni měl domácí celek TJ Jiskra Kyjov v podobě obhájkyně loňského prvenství Hany Vrtkové, která se z mistrovského titulu radovala celkem 4x. Kromě hráčských povinností musela letos na své bedra jako ředitelka turnaje převzít i ty organizační. Jelikož běžně organizují tady v Kyjově dva naše turnaje oddílové, takže jako zkušenosti člověk má, ale tady ta republika je trošku přece jenom něco jiného. Jako zvládnout, co to samozřejmě dá a fajn je na tom to, že když něco organizujete, většinou člověk má obavy, aby přišli ti pozvaní, takže tady je to jistý, že ta účast bude. V zápase, který sledujete, nastoupila domácí závodnice proti Květoslavě Trnečkové ze Sigmy Olomouc. Ta pohár za prvenství zvedala nad hlavu během své 17-leté kariéry již 7x. Vzájemný zápas skončil lépe pro olomouckou hráčku, která zvítězila 2-0 na sety a 4bodovým ziskem si zajistila celkové prvenství právě před svojí sokyní. Nastupních vítězů doplnila tuto dvojici Petra Ďurková, hájící barvy SK Baníku Ostrava. Ty hráčky, které tady hrály, hodnotím ženy hlavně, které tady hrály, tak byly na dobré úrovni a jsme rádi, že teda i ty mladší se sem probojovali, protože my už máme nějaké roky za sebou, už to hrajeme skoro 20 roků a jsme rádi, že fakt ty mladí trošku, aby je to chytlo a taky začali. Mezi nejlepší mužskou dvanáctkou byl již tradičně největším favoritem Jaromír Vospěl z klubu SK Tyflosport Praha. Ten v tomto zápase nastoupil proti Pavlu Davidovi z Tandemu Brno, který na letošních světových hrách IBCY v jihokorejském Soulu obsadil 12. místo. I když se první set nevyvíjel pro Vospěla zpočátku příznivě a prohrával v něm již 0-4, nakonec si po urputném boji získal na svoji stranu v poměru 12-6. Stejným výsledkem dopadl i set druhý. Nastupních vítězů doplnili 11násobného mistra stříbrný Petr Bayer z BSC Praha a David Hájek ze Sigmy Olomouc. 12-6, bylo několik těžkých zápasů a teď tady poslední zápas s Raděmem samozřejmě taky nebyl jednoduchý, ale to už jsem věděl, že to mám vyhrát. Letošní showdownová sezóna mistrovstvím České republiky nekončí. 28. listopadu je na programu smíšený turnaj mužů a žen v Šumperku. 9. prosince pak startuje třetí ročník mezinárodního turnaje Dutch Open v Holandsku. O nejcennější domácí kovy bude česká showdownová elita bojovat znovu za rok v Kyjově.